Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u další nové herní série. Teď tentokrát bude o další dosovku, Dangerous Dave in the Haunted Mansion. A já si myslím, že tohle není vůbec třeba představovat, protože to snad hrál každý starší hráč, který, co na to říct, jako prostě Haunted, jo. Nikdo to nezná pod názvem Dangerous Dave, ale prostě to byl Haunted. Tahle hra byla rozšířená neskutečně po všech počítačích, hlavně ve školních počítačích, takže si myslím, že v 90. to hrálo hodně lidí, třeba v počítačových kroužcích a podobně. Takže já k téhle hře mám docela dobrý kladný vztah. A nebudu to zdržovat, jdeme do hry. Je to klasická plošinovka, že jo? Samozřejmě klasika. A jo, je ta mapa. Jsme týpek, který se nasral a jde... Nebo nasral. Počkej, čím se stříbí? A, mezeníka se skáče. Aha. Sakra. To je trochu nezvyk. A ne, nezvyk přímo, jakoby, jakože by neuměl takhle hrát hry. Ale před chvilkou jsem dohrál Biomenaci. Tak jsem právě... Tam se skákalo kontrolem. Ale tam se střílí stejně. Jinak, jsme týpek z Brokovnicí a naším cílem je dostat se vždycky na úroveň. Tak, dobrý. Počkej, sakra, mezerníka se skáče. Kruci! Proč to každá hra má jinak? Ta Brokovnice má 2, 4, 6, 8. Počítám dobře, 8 nábojů. A tady je trošku tajný secret, který zná každý, snad. Já tak ještě níž. Ta brokovnice má 8 nábojů, můžu si je takhle vystřílet, ale on si je postupem času dobíjí, ale k tomu, abych si ty náboje já dobil, potřebuju klid. Oni se nedobíjí automaticky, to musím prostě stát a na nic nemačkat. Což v případě, když máte v zádech asi 6 zombíků, tak to není až tak jednoduchý. Hop, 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 hop a hop. Jdeme dveřmi do nebe, tady si sebereme život. Hopla. No teďka přemýšlím, kde je takovýto info. Jako biomenace, když jsem zmáčkl mezerník, mi to ukázalo, kolik mám klíčů a podobně. Tak, na BC. Tady ti zombíci jsou docela jednodušší, když máte nábojů dost. Ne, ty vole, já nemám žádné náboje, musím si nechat dobít. Šup, šup, šup. Jinak v pozadí nehraje žádná hudba, abyste se nedívili. Můžu střílet i do takovýhle... Jo, už jde za mnou, pojď, pojď. Tohle jsou ti základní zombíci, nebo nemrtví, nebo jak to říct. Ale... úroveň nepřátel a jejich obtížnost bude stoupat. Třeba tady ta. Je ten krpatec. Je ten krpatec umí házet nože. A to, co se mi vždycky na Hauntedovi, já budu říkat Haunted, moc líbilo, je to, že tam jsou ty animace, jo? Když vás něco zabije, tak se to ukáže jakoby zblízka. Já myslím si, že vám ty animace budu ukazovat dost často. A je nedobrovolně. Počkej, takže šup. Tady poletí ten nůž, ne? Dobrý, umřel. A když jsem po letech, prostě on teda, jakoby, vždycky jsem to hrával na základce, v nějakým kroužku počítačovým, nebo prostě jen tak. Potom, když jsem měl počítač, tak jsem to hrál i prostě u sebe doma. A když už jsem měl konečně v pozdější době internet, tak jsem zjistil, že Haunted má i pokračování. Stejně jako Biomenace, tak i Haunted má několik pokračování. Což jsem absolutně nedával, prostě to jsem prostě nevěřil tomu, že má i pokračování. Pojď. Tak. Tak k tomu malému hajzlovi se vůbec nechce ani přiblížovat, protože on je fakt zákeřňák. Teď tady poletí nůž, já to vím, že tady poletí nůž.
Tak kde seš? Dobrý. Docela rychle. Protože většinou tomu noži se potom špatně vyhýbá. Tak já jsem mohl jsem jít do konečných dveří, ale to bych nebyl já, abych to tady nevyzabíl celý. Pojď za mnou. Byli dva. Teď jsem absolutně bez nábojů. Jinak tady v těch dveřích to je stejně jako u té biomenace, tady se sbírají prostě předměty na skore. A myslím si, že mám pocit, že tam bývají i životy. Možná v nějakých speciálních dveřích. Uvidíme. Hop. Bez ztráty kytičky jdeme do úrovně číslo 2. Uí. Tady už budou ti slizáci, podle mě. Tady je mapa, nahoře je tak šeltovka, to jsem já. Jo. Že vemám to radši do levice. Hop. Kde je ten? Tady je na tom obrazu asi vyobrazený ten slizák. Ale nevím to jistě, vypadá to tak. Každopádně s tím slizákem se ještě budeme mít tu čest. A už letí nožík. Ty ludro. Tamhle ten slizák. Jo, v tom je strašná svině. Protože skáče ze stropu na podlahu a opačně. A ještě vám může skočit přímo do ksichtu, což ukáže náramně povedená animace. Animace děsu. Tyjo, já docela jako jedu. Nechám si dobít náboje, napiju si čaje. Vzpomínám si, že jsem většinou umýval docela dost problémy s tím hraním, jakoby dostat se dál a teď bez ztráty kytičky. Počkej, prošel jsem to tam všecko? Jo, samozřejmě jsou tady dva druhé dveří, jo. Jedny jsou jakoby zpátky, už se dostat nedá. Dobrý, tady už je všecko. Bedny rozbíjet nejdou, kdyby se mě ptal. Ale jsou tady ty dva druhé dveří, tady prostě některý jsou jenom předměty a druhý má jde projít dál. Jáří, jo, ještě tady jsou ti pavouci, fuj. Ty mají taky oblibu vám skákat přímo do ksichtu. Kde seš ty? Šup. Že ty nože nelítají tak rychle. Počkej, tudma jsem přišel, jo. Takže tady jdeme dál. Hop. Teď asi půjdu spíš doleva, protože toho pavouka tam nechci mít k sichtě hnedka. To vám ukážu už tak později. Tady jsou další dveře, bože, bludiště, pomoc! Jo, plesk. To je ta animace, kterou jsem chtěl ukázat. To je přesně ono, to je přesně to, co jsem říkal, že jakmile jich tady je hodně na vás, tak vám těch 8 nábojů prostě nestačí, takže se prostě... Pojď sem, ty svině. Kde seš? Nejlepší je, když se musím vyhýbat slizákovi ještě nožíkům, tyjo. Tak jo, tak jdeme dál. Nevím, jak dlouho budu točit party, ale asi to dělám tak, že vždycky dvě kola podle toho, jak se mi bude dařit. Takže tady po tomhle kole, po tyhle úrovni bych to asi típnul. Tak. Zombíci everywhere. Wow, život. Tím se zodpověděla otázka, že za určitý počet sbíraných předmětů získám skore a poté život. Předtím jsem šel doleva, takže já... Ty svině. Já půjdu teďka taky doleva. Dveřma ještě nepůjdu. Ale u té zdi se zastavím a půjdu doprava, jo, to je tady.
Že tam, počkej, abych mohl toho. Ale já spadnu dolů, já to vím, takže, to, takže ne. Takže bych stál na ty zdi a střelil ze zhora. To je svině! Ten můj obličej vypadal normálně jako tady ten obraz. Takže já toho pavouka budu muset nalákat a až sleze dolů, tak rychle prostě jít do strany. Tak. Tady je to mrtvý, že už. Tady už nic není. Dobijem si náboje. Ale škoda, že tady není žádná melodie, kur, když to měla biomenace. Ježiš, já teď ale sakra, nevím, jak daleko jsou od sebe. Co se týče datum vydání tady dvě hry, Biomenace a Haunted. Ale Haunted je myslím starší. Každopádně tady by se hodila nějaká temná věc pozadí. Hop. Vá, ty svině, tady jsou dva. Tu jsem to zapomněl. Jak to, že jsem zapomněl, že tady jsou dva? Davíku dobíjej. Tak, šup. Ještě zkusíme toho pavouka. Ještě zabiju toho hajzla. Hop, hop. Jo. Já už vím, jak na něj, na hajzla. Tady půjdu, doleva půjdu, až zabijím tady to, všechno, co je vpravo. Ale já nevím, co tady bude. Nic, ty vole. Běžte pryč, kluci. Běžte pryč, říkám. Kdyby se mi hodil ten granát z biomenace. Hop. Já totiž se bojím, že... Já, dobrý. Šup, šup. A líbí se mi, jak ta brokovnice odhazuje aj toho týpka. Jako mě prostě, když vystřelím. Tam byl ještě noží komen, ne? Co? Je tam? Je tam? Je. Opatrně. Dobrý, tady už nic není. No tak počkat. Kudy tudy? Jo, tady tudy má. Takže, paboráť, mám jít doprava nebo doleva? Ha? Tak jdem doprava. Ty vole! Ty vole, kolik tady je? Wow, život! Dobijem a... Já jsem viděl, že tady bude. Pavučisko. Teď musím našlapovat tohle jak baletka. Ty svině. Jedna. Jako tomu slizákovi se, on nevypadá, že by byl nebezpečný, ale on prostě všechno udělá v rychlosti, jo. Skočí na strop a ze stropu na ksicht a čau. Takže ono je lepší prostě se do jeho cesty nestavět. A tady nic už není. Počkej. Jo, já tady musím proskočit tím vrškem. Tady jak střílím, tak tady jde proskočit. Jo. Teď si dobiju. A tady se někde motá ten slízák, takže se na ně musím pěkně připravit. Že jestli mi skočí do ksichtu, tak začne zase od začátku, ne? Jo, tak ne, tak on je vedle. Tamhle v té místnosti je. Jak točím? Jo, skočím dolů po vzoru starých plošinovek. Čipkou dolů a skok. Stejně tomu tak bylo i v kontře. Ale docela zajímavé, jak ta brokovnice daleko dostřelí, jo. To je... Nebuďme detailisti zase. Buďme za to rádi. Jo, pěkně. Tak, jdeme dál.
Tady to smrdí krchovem, no, takže jdem doprava. Tady vím, že se dostanu zpátky, ale tam už asi těžko. A ty svině. Takže ten pavouk, jo, jak jsme to dělali. Takhle a drhat. Jo. Ale tady jsou nějaké speciální dveře. Tak, ještě kdybych chvilku počkal, tak ho mám v ksichtě. Ty vole, skoro jsem uměl. Takže do těch dveří zatím nepůjdu. Počkej, počkej. Pojď, pojď, svížáčku, pojď, pojď. Ty vole. Skoč na ten strop, ty hajzle jeden prostě. Jo. Skočit dolů je jistá smrt. Tak, pojďme. Tak, hop. Jak střílí na prázdno vždycky, když mu jdou ty náboje. Tak, dobijem si nábojky. Já nejsem nějaký znalec zbraní, jo, ale do brokovnice se vyjde 8 nábojů, co? Tohle je konec, takže já se podívám ještě tady, jako správný. Doufám, že se dostanu zpátky, ale... Jo, dostanu. Ty vole, tam je ten pavouk. Už není. Tam jich je víc. Počkej, já se to můžu schovat, na mě nemůže. Jo, to jsem si vlastně myslel. Můžu tady vzpomenout jednu věc. Tady ti zombíci, kdybych tady stál takhle, jak stojím, tak se na mě jakoby o tohle políčko nemůže dostat, jo. Ale to je zdání, který klame, protože oni po vás sápnou pazourou, jo. Takže když bych stál tady, tak se mě stejně možná zabijou. Tak. Wow, vyplácí se chodit a prozkoumávat vaši život. Ještě, že ten zvuk té kudly se zavčasu ozve, protože to zachrání, protože on se docela ztrácí v těch texturách. Jupí, takže úspěšná mise, tyjo, možná jsem určitě úspěšnější než několikeré hraní Biomenace za poslední dobu. Takže jdeme dál, speciální dveře. A je to tady, dámy a pánové, třetí úroveň je před námi. Počkej, já ještě zabiju tu zombíka. Radši, co? Jo. Takže jo, já se s vámi rozloučím, pro tohle díl to bude všechno. A u dalšího partu se uvidíme zase někdy příště, takže se mějte pěkně a čau.